Krásný den, já vás moc vítám u rozhovoru, který je v rámci tématického týdne Podporuj a důvěřuj. A já se jmenuji Karolina Hornová a mým projektem je Malstrom, malý strom, který chce pomáhat dětem, rodičům, učitelům, průvodcům v komunitních školách, aby se našli svoji vlastní cestu. A já jsem dneska moc ráda, že mým hostem je Tomáš Heisler, který je táta dvou dcer, součást nakladatelství People.com a propagátor dobrého života, svobody v práci i ve školství. Tak, jsem se zadýchala. Tomáši, já vás moc vítám. A pokud mě chcete doplnit, tak můžete. A pokud chcete rovnou přejít k tomu našemu tématu, což je podpora dětí při učení nebo v rámci toho učení, a zkusíte nám třeba říct, protože máte takový zajímavý příběh, jak jste vybírali školu pro své dcery a co tam pro vás bylo důležité, jaké třeba hodnoty pro vás byly důležité, když jste vybírali školu pro své dcery. Jo, tak děkuju. Dobrý den. Mým dcerám je 17 a 12. To znamená, my jsme začali před hodně dlouhou dobou a já se vždycky, když mám možnost účastnit něčeho takového jako teď, tak vlastně cítím obrovskou vděčnost, protože před těma lety vlastně nic nebylo, nebo já jsem o ničem moc nevěděl. My jsme se tenkrát... Starší je Vali, mladší je Valentína, když o nich budu mluvit, tak aby bylo jasný, o kom mluvím, tak Vali se nám narodila do vyšehradského bytu, vlastně kousek od magistrály a my jsme si začali uvědomovat vlastně, v jakým toxickým prostředí žijem, že kromě těch aut ze všech stran, že jo, z jedné strany máte magistrálu, z druhé strany je vlastně jako kolem řeky v Podolí, jezdí auta vlastně věčně v zácpě na všech stranách, tak jsme zjistili, že jsme v domě, kde vlastně nikoho moc neznáme. A pokud někoho známe, tak se tak jako maximálně pozdravíme, nemáme vlastně jako vztahy. Jo. Tak, a tenkrát jsme ještě vlastně moc nevěděli, proč by měli být, ale cítili jsme, že potřebujeme někam pryč, tak jsme se odstěhovali pokusně na vesnici. Řekli jsme si, dáme tomu 3 roky a uvidíme. A vlastně to dítě nás úplně jako proměnilo. Jo. To asi se stane většině lidí, že se vám narodí děcko a najednou vám jako spousta věcí dojde, začnete hledat svý kořeny a nechcete to dítě vychovat tak, jak vychovali vás z pravidla, i když vlastně pak zjistíte, že vás vychovali docela dobře. A jak šel čas na té vesnici, nakonec mám pocit, že to byly 4 roky, tak my jsme chtěli založit co-housingovou komunitu tenkrát. Jsme zjistili, že nechcem prostě, jako by dopadla na nás ta samota. A to jsme fakt ještě nevěděli, jak bolestivá je ta samota především pro děti. Že to až vlastně od Gábora Matého, kterýmu vydáváme knihy, jsem se dozvěděl, že potřebujete 2,75 do dospělého, který jsou v pohodě a přítomný, abyste vychovali zdravý děcko. Přestože vlastně můj nejlepší kamarád je z Afriky a ten mi vždycky říkal, ale prostě potřebuješ vesnici na to, abys vychoval dítě. No, takže my jsme byli vlastně sami ve vyšehradském bytě, najednou střih a byli jsme sami vlastně v baráku uprostřed polí na vesnici a bylo to víceméně podobné. Zkoušeli jsme založit ten co-housing, to se nám dvakrát vlastně nepovedlo a v rámci toho, anebo možná vedle, já už se nepamatuju, jsme chtěli založit i školu. Tenkrát já jsem vlastně netušil, že se homeschooling, to nějak to ke mně ještě tenkrát nedoteklo, jestli to vůbec ještě existovalo. Že Vali se narodila 2005. A tak jsme furt špekulovali, já jsem psal různý blogy, jakože hledáme lidi, kteří s náma založí školu a různí lidi se jako vozívali a teď byli jako z Moravy třeba. Prostě strašně těžký. No a najednou jsme se podívali do kalendáře a zjistili jsme, že se nám Vali vlastně, jakože nám už stárla a že bude potřeba řešit povinnou školní docházku. Říkali si, ježišmarja, my to asi nezvládneme, co budeme dělat. Peťka, moje manželka, je z Prahy a strašně se jí stejskalo po městě, tak tlačila na to, aby jsme se vrátili a zároveň jako v betonu nemůžu být, já jsem z malého města. Tak jsme si říkali, že bychom mohli zkusit nějaký kompromis na okraji Prahy. Podívali jsme se na mapu a hledali jsme nějakou alternativní školu, protože, a to jsem neřekl, Vali
A to nás docela ovlivnilo. Vali měla to štěstí, že chodila do valdorfské školky, kterou jsme měli vlastně za barákem v jiné vesnici přes pole. A tam jsme pochopili, jak vlastně školka může vypadat, jo? Že vlastně ty děcka z té školky nechtěli chodit. My jsme se tam s rodičema scházeli. Kdo znáte valdorfské školství, tak to hodně stojí na té rodičovské komunitě. Spousta věcí se tam dělá. Prostě tu dobu, co jsme tam byli, tak to byl vlastně jako středobod našeho života až. A že ta Vali, jak byla jako v pohodě, tak my jsme všichni byli v pohodě. Takže jsme věděli, že když se nám podaří vlastně nejenom kvůli tomu, aby nám to děcko, ten vzdělávací systém nezničil, tak jako zničil nás, že jo. Já se z následky českého vzdělávacího systému budu vypořádávat do smrti, jo. Tak vlastně i proto, že vlastně jsme měli tu zkušenost té školky. Věděli jsme, že prostě pokud najdeme školu, která bude stát na komunitě, že tam budou vlastně spřízněné duše, že to prostě bude úplně jiný život, než když Vali bude chodit do nějaký jako státní panelákový základky. Já jsem se podíval na tu mapu Prahy a teď jsme zahlídli vlastně Modřany, kde byla zajímavá koncentrace Montessori škol. A říkali jsme si, aha, to mohlo být zajímavý. Modřany, to je vlastně docela jako Praha. Našli jsme tady developerský projekt, koupili jsme si byt na papíře, který vlastně ještě nebyl v té době. A obešli jsme si tady ty místní školy a vybrali jsme si, moc se nám líbila Angelka, se to jmenuje, jedna taková škola, to nebylo Montessori, ale taky taková jako celá alternativní a komunitní. A pak úplně nejvíce nám líbilo na Beránku. Tak tam jsme se přihlásili a nevzali nás. A to už jsme měli koupený byt vlastně. Takže jsme se vlastně jako přestěhovali kvůli škole, kam nás nakonec nepřijali. Jo. Takže pláč. A už jsme teda směřovali do té Angelky, což taky nebylo špatný, ale byla to vlastně až druhá volba. No a najednou byl srpen a nám volali z Beránku, že se uvolnilo místo. A to byla velká radost. Here we go. A najednou jsme byli na Beránku. No a tím... No, no a, tím, to je fakt a tím to vlastně krásný. Začalo. No. To je fakt jako krásný. Mně totiž přijde hezký, jak mluvíte o tom, že to bylo úplně jiný. V roce prostě teda, když tak odhadu 2011, jo, nebo 12, nebo jak to bylo, jaké byly možnosti té jako alternativní školy nebo něčeho jiného. Že vlastně fakt, můj nejstarší syn je narozený 2011, takže jsme to řešili teď, když to spočítám, 2018, 17, no možná tak nějak jako už dlouho třetím. A jak se to fakt mění a rok od roku těch možností je víc a víc a víc a tak zase aspoň tohle je taková jako dobrá zpráva. No, jestli já v něčem spatřuju naději, tak je to právě to, jak se mění přístup k rodičovství a vzdělávání. Kolik je tady třeba těch Sudbury škol, takových těch opravdu demokratických, to když bych se vrátil v čase 10 let nazpátek, nebo pak těch 15, jak si nedovedu představit, že tady něco takového bude. Jo. Když jsem objevil příběh Summerhillu, nebo potom až toho Sudbury, tak pro mě to byl úplně jako vesmír, jo. To bylo úplně nepochopitelné. Myslím, že to zažíváme všichni, jako když jsme díky vám teda si přečetli ten příběh. A, tak myslím, že takový to jako wow, tohle někde možný. A ještě no. Jako, je fajn, že mají i ten film, u kterého prostě pro lidi, kteří třeba nejsou schopní prostě opravdu střebat ten prožitek z té knížky, takže vlastně nasajou tu atmosféru z toho filmu. A, jo. Tak jo, a můžeme teda se vrátit k Beránku a zkuste, protože samozřejmě úplně chápu, že za těch 10 let by to bylo spoustu vyprávění. A jestli dokážete říct, co pro vás, jako v čem nejvíc to naplnilo, jako by to, s čím jste tam šli, anebo to, co, jako cení, to, co si nejvíc jakoby ceníte, že tam ty vaše dcery dostávají, nebo dostávaly, nebo zažívaly? No, ještě asi je potřeba pro kontext říct, že je to Montessori škola, respektive když bych to měl říct úplně správně, tak je to Montessori program v rámci panelákový, modřanský, kdo zná ten Modřany, to je prostě panelákov z velký míry, takže je to taková paneláková základka z 80. let, 700 dětí zhruba, obrovská. A tam před těma x lety se objevily tři maminky, už jako obrovský průkopnice, pro mě nepochopitelný, jak to mohli tenkrát zvládnout. Myslím, že tam stopy vedou do Švýcarska, že vlastně jako byli na nějaký návštěvě, tam zjistili, že se to dá dělat jinak.
a s tehdejším panem ředitelem se domluvili, že jim tam nechá nějakou místnosti a vlastně rozjeli školu. A my, když jsme tam tenkrát přišli, tak byl vlastně první stupeň. Děti byly rozděleny po třídách, bylo to takový jako opatrný. A my jsme přišli do období, kdy vlastně ty zakladatelé a už vlastně jako noví učitelé začali získávat odvahu udělat takový ty trojročí a jako by se do toho trošku jako pouštět. A co nám to dalo, tyjo, to je těžko říct, jako to je strašných věcí, protože to je opravdu jako kus života 9 let. No, důležitý je taky říct asi, že jsme se sem nastěhovali vyhládlí po komunitě, jo, po lidech, takže my jsme se vlastně jako vrhali po příležitostech být s lidma jako slepice po flusu, jo, a to samozřejmě ve škole a pak i tady jako na našem sídlišti, kde jsme začali pořádat spoustu věcí, aby jsme se propojili s lidma. Já jsem myslel na toho papu, na toho svého afrického kamaráda, že potřebujete tu vesnici, abyste vychovala prostě ty zdraví děti. A můj ideál byl, že nevím, kde ty děti jsou mý, protože oni jsou někde v síti TED a strejdů, jo, že to byl můj ideál, s kým jsme se stěhovali a to se mi úplně nepovedlo, musím říct, jo, že ale jo, jakože, když by tady byla Peťka, moje manželka, tak by řekla, já jsem pesimista, ona je taková optimističtější v tom, ale já vždycky vidím takový ty ideály těch ekovesnic a těch co-housingů a pak vlastně my žijeme vlastně v přespávacím ghettu, kde jsme obklopení lidma, který vlastně z převážní většiny tady přespávají, aby mohli vlastně přes den někde odjet do Prahy a někde vydělávat. Jo. Ale i přesto se nám tady podařilo se propojit se spoustou krásných lidí a máme hromadu hezkých vztahů a celkem se tady dá žít a může to být takový jako hezký příklad toho, že i vlastně panelákov se dá heknout, že i v paneláku se dá žít, vlastně jako žít, jo, nejenom jako přespávat. To mi přijde krásný, jako právě, jakože asi jako chápu, že když člověk má nějaký ideál, tak pak je to jako těžký vnímat to, že prostě něco není dokonalý, ale mně to fakt přijde jako skvělý, jakože fakt, když si představím pražský sídliště, obrovský, plný paneláků a pak slyším, co děláte, tak mně to přijde jako neuvěřitelný. Přijde jako neuvěřitelný, že se prostě třeba 70 rodin domluví a objednává si nějaký jako jídlo společně, tak mně to fakt přijde jako skvělý. Jakože fakt to vidím jako vlastně uvěřitelný, že bych tomu nevěřila, že to jde. Takže dějou se tady hezký věci, no, ale tak víte co, jsme jako něco házíme na ty Facebooky a ta realita je občas temnější samozřejmě, spoustu věcí neprezentuje, ale je to dobrý, je to dobrý. No, co se týče té školy, tak že jo, tenkrát ještě nebyly tyhle ty různý Sudbury a tak dále a já jsem vlastně ani nechápal moc, co to Montessori je, učil jsem se to za pochodu. Snažil jsem se tam vlastně, že jo, každá ta škola potřebuje vlastně, aby se zapojili rodiče, takže my jsme se s Peťkou oba nějak jako přihlásili tam do nějakých jako úkolů, hodně jsme čerpali z té valdorské zkušenosti, takže jedna z věcí, kterou jsme tam nějak jako přinesli, byly jarmarky, což se stala z toho taková jako pěkná komunitní sešlost. Potom já pocházím profesně z marketingu, tak jsem pozval kamarády, kteří se vlastně jako věnují takový tý, jak se říká v této tý branži, značkový identitě a vlastně se bavili o tom, co ta škola vlastně jako je a jaký vyznává hodnoty, protože veliký problém, když jsme tam přišli, bylo to, že přicházeli rodiče, kteří vlastně vůbec nerozuměli tomu, co je Montessori. Za nějaký půl rok se jako vyděsili, že vlastně děti nemají domácí úkoly, děti nemají známky, jo. Teď oni ještě neumějí číst pořádně, oni ještě koktají, neumějí ještě počítat. A já jsem tam zažil dva takový jako exody vlastně těch nespokojených rodičů. A vlastně z té marketingové branže biznisový jsem věděl, že je tam spousta věcí jako nevyřečených, nevyřčených, nedefinovaných. A že vlastně jako to, jak ta škola je vnímaná, se vlastně jako vůbec nepotkává s tím, jaká je jako ve skutečnosti. Začal jsem psát blog, začali jsme pořádat nějaký besedy, prostě spousta nádherných věcí a pro ty mý děti, když bych tak jako měl to zkusit říct jednoduše, tak pro mě bylo nejpodstatnější vzhledem k té zkušenosti z té valdorské školky, kam jsme chodili přes pole,
tak vlastně my tu školu máme podobně daleko, jako jsme měli tu školku. Máme tady jakože to přes les, když jdete rychle, tak je to dáme 25 minut. Když jsme jezdili na kole, tak tam je to do kopce, to chvilku trvá, ale naspátek jste tady za 10 minut. Takže jsme měli tu školu vlastně a pak pro týnku mladší i školku, taky tak začala chodit do Montessori školky, která je vlastně součástí toho. Tak jsme vlastně mohli jezdit celý to dětství na kole. A máme psa, tak jsme vždycky vzali psa a byla to takový vlastně jako krásný rituál. Vždycky ráno do školy a odpoledne ze školy. My děláme z domova víceméně, takže jsme v tomhle hodně flexibilní. Nejsme žádný jako výkonový rodiče, nechcem žádný kroužky, nic takového, žádný rozvážení. Takže děti, když měli nějaký kroužky, tak to měli v rámci školy. Takže jsme vlastně o tom ani nevěděli, jenom že jsme něco platili. A asi dvakrát za tu dobu chodili na nějaké někde tančení, že se muselo někam ty děti doprovodit jinam. Ale jinak pro mě to bylo takový vlastně jako hezký, komunitní, tady jako za rohem. To pro mě bylo jako nejpodstatnější, že jedete do školy a potkáváte sousedy. Jo? Že prostě ahoj, dobrý den a jste jako doma. A mě to hrozně pomohlo tady, protože už jsem starší, tak mě to, mám pocit, že čím je člověk starší, tím díl to trvá jako vlastně u stromů taky, že když přesadíte strom starý, tak už blbě zakořenuje. Tak mi to prostě pomohlo zakořenit. A v té škole já až časem jsem začal chápat, že Montessori není žádná moc jako svobodná škola, že tam je spousta vlastně, je to normálně povinná státní základka, ale tu povinnost se snaží dělat hezky, taky různě jako vymýšlejí hry a mají nějaké jako věty týdne a příklad týdne, nějaké prostě blbosti, které dětem zpříjemnějí ty nepříjemné věci, které jsou jako nařízené. A ta míra svobody je tam na to, že to je státní povinná základka, tak je jako obrovská. Jo? Takže vlastně jako dobrý. Můj ideál dneska by byl taky asi jiný, ale jsem strašně vděčný za to, že vlastně se to takhle jako povedlo, že nás přijali a je to, myslím, něco, na co budu, až budu umírat, jako vzpomínat, že to byla fakt jako důležitá, že ty věci, co jsme tam zažili a vlastně dál zažíváme nějak, tak byly nádherný, no. Mně přijde skvělý, teda jako to, že to jako, že z toho vypíchnu nějaké věci, které můžou jakoby i víc být taková jako skvělá zkušenost. O tom, jak jste mluvili o těch jako exodech, prostě z těch, tak ta moje zkušenost je, že vždycky tak kolem třetí třídy začne prostě ten rodič panikařit a ukáže se, kdo teda opravdu jako věděl, do čeho jde a kdo nejde, protože zjistí, že teda třeba neumí psát, neumí. Tak jako ve srovnání, že jo, zase s někým, kdo byl cvičený prostě od první, druhý třídy. Tak to mi přijde skvělá informace, že se to prostě děje a že se to děje všude, že se to děje i ve Waldorfu, i v Montessori, i v komunitních školách, i v těch svobodných školách, prostě přijde nějaký takový období, kdy jako najednou se ukáže, kdo teda vlastně věděl, do čeho jde. Tak mi přijde krásný, jak jste mluvil o tom, že ta škola vlastně jakoby nedávala vědět jasně ty hodnoty, který vyznává a který chce dělat, protože to si taky myslím, že je strašně jako častá věc a možná proto pak dochází k těm exodům. A úplně jako krásný je to, že se vám podařilo bydlet tam, kde je ta škola a žít tam a propojit tu komunitu a dostat vlastně tu zkušenost z té waldorfské školky do toho Montessori, které jakože na první pohled může působit mnohem víc stroze, než je ten Waldorf bez toho. Tak z toho mám jako takhle radost. A vy jste teďka mluvil, jak krásně, jako jak spoustu věcí jste dělal v rámci té školy jako dobrovolník a jak jste podpořil ty svoje dcery vlastně takhle v té jako komunitě. A když byste měl ještě tak jako shrnout, jako proč do toho jako rodič jít, protože jako asi máme všichni zkušenost, že se zapojí jako tak třeba, nevím, 10-20% rodičů prostě, kteří tam prostě ty děti mají, tak co by mělo, jako co byste řekl, že vám, jako, nebo tak já to asi nevím položit tu otázku. Rozumím, já rozumím, Karolina, no. myslím, že rozumím a když by to nevadilo, já bych ji zaparkoval tu otázku, protože ještě v tom vašem komentáři mě zaujala jedna věc a to je to, jak jste mluvila o tom, že ta škola nedávala vidět hodnoty. Tam je jedna zajímavost, co se naší školy týče a jak se tomu nějakou dobu věnuju, tak vím, že těch škol je víc. Je to právě to, že ten program, a já musím být opatrný, protože já jsem dlouho mluvil o škole a pak jsem párkrát dostal přes prsty,
Je to právě to, že jste součástí nějakého vlastně systému státního, který je nařízený, povinný, definovaný, úřednický do velké míry. Je tam nějaký systém nadřízení a podřízení, cukry, biče. Prostě je tam trošku jiný svět, než který žijou v tom Montessori. A teď za tu dobu, co já jsem tam byl, tak jsem zažil nespočet vlastně jako střetů těch hodnot, těchto těch dvou světů. A mnohokrát jsme to řešili. Naše zakladatelka Mirka ta vždycky držela to, že ta škola musí zůstat státní, protože chce, aby zůstala dostupná, což mi přijde strašně důležitý, jako obrovsky důležitý. Vzlížím taky vlastně jako mnozí k finskému systému, kde vlastně všechny školy jsou víceméně stejný. To znamená, že vy nemusíte dovážet svý dítě přes celou Prahu, třeba, že jo, jak je často prostě zvykem u nás, protože vaše základka, kterou máte za rohem, je prostě jako mizerná. Takže je důležitý, že prostě jsou Montessori školy, které jsou vlastně v Úzko a zadarmo, že my tam doplácíme něco za odpolední školu a za asistentky, ale to jako vlastně by to mělo být dostupný komukoli. Ale je tam ten konflikt. A to je prostě jako problém, no, že se snažíte žít nějaký hodnoty, ale často prostě narážíte, dostáváte přes prsty, je tam jako spousta zbytečného stresu. A já osobně si myslím, že prostě dlouhodobě to není udržitelný a kompatibilní, že ty systémy jsou fakt jako úplně jiný, úplně. Ale to zase bychom se pak dostali k tomu většinovému povinnostnímu systému, který už jako doznívá a prostě jak už nebudou, doufám, potřeba ty prostě poslušní zaměstnanci a zase budou potřeba vojáci možná teďka, jo, takže možná bude opodstatnění pro ten systém, ale měl by prostě už jako skončit, jo, že žijeme v nějakým mezidobí. Tak jenom jsem chtěl tohleto okomentovat. Vy se nadechujete, chcete něco říct? Ne, dobrý, jo, mluvte. Jo. Tak tohle, jenom ty hodnoty, jo, že prostě není to prdel, no, když člověk je v nějakým takovýmhle jako, že Montessori školy, které jsou soukromí, nezávislí, tak to mají prostě snadný, jo, v tomhletom smyslu. Ale zase dost často je tam nějaká prostě cenovka, která pro spoustu rodičů je prostě překážkou. No. Proč do toho jít jako rodiče? Já si myslím, že první je otázka, jestli do toho vůbec můžu jít. Spousta rodičů, mám pocit, že žijeme v době, kdy prostě tempo se zvyšuje, spousta rodin se dostává do ekonomické nejistoty, lidi jsou unavený, vystresovaný, ta malá nukleární rodina, že jo, jsme prostě na to sami, že jo, klasický model, maminka doma na mateřský samotce, čekající na tatínka, který se vrátí prostě vyčerpaný z vydělávání na hypotéku. Jo, tak pokud je někdo v takovémhle kontextu, tak si myslím, že prostě jako, že na to nemá. Jo? Že důležitý je položit si otázku, jestli prostě dokážu vyčlenit nějaký díl energie a času na to, abych prostě přiložil ruku k dílu. A pokud jo, i když pokud jsem chtěl říct, pokud můžu být trošku vulgární, no to není vulgární, ale můj kamarád Lukáš lidem, který říkal, nemám čas, tak vždycky říkal, chodíš kadit? No vidíš, všichni chodíme kadit, tak všichni vlastně si ten čas můžeme udělat, ale a na druhou stranu, když o tom přemýšlím, tak vlastně vy jste říkala, že se zapojuje 10-20% rodičů, já teda v mých kruzích je to teda o dost míň, co se týče takového to jako opravdového zapojení, jo, že prostě to je, nevím, jako ta naše škola je docela velká a klasicky to bylo, nevím, 10-15 rodičů vlastně celou dobu a většinou to byly matky od 3 a 4 dětí, jo. Že taky byste jako čekala, že prostě ty jako, kde ty ten čas berou. Ale mám pocit, jako když už se vám narodí tolik dětí, tak za prvý to jako už oddelegujete na ty starší a už to vlastně pak tak jako nehrotíte, že už jako to, že když máte to jedno dítě, tak ho prostě hlídáte, opečováváte tohle to všechno a když už 4, tak je vlastně jako klídek. Takže těžko říct, jak je to s tím prostorem, ale
proč přiložit ruku k dílu, je prostě jako jasný, že jo? Obzvlášť ve státním školství prostě je to podfinancovaný, ty učitelé jako často to jsou, aspoň taky tady v našem kontextu, jako to jsou dobrovolníci. To jsou prostě, z velký míry jsou to taky vlastně rodiče dětí u nás ve škole, takže už jsou rodiče, ještě učitelé, spoustu věcí dělá jako ve volném čase, mám o víkendu od nich chodí maily, jo, často, že já jako brečím z té rovnováhy, že si myslím, že prostě jim musíme pomoct. Prostě jako to je musíme. Skvělý, ale to jako je fakt skvělý, že to jako říkáte, protože já myslím, že ty jako skvělý učitelé fakt potřebují tohle slyšet a potřebují slyšet, že jako není normální to, že vlastně jako ta škola je skvělá, ale trošku jako na úkor nich. Jako, No protože... a to by nemělo být, ale já si myslím, že tohle by nemělo být, to bychom měli hlídat, protože to je základ, každý si musí ohlídat své hranice, pokud se dostane za hranice, tak se vyčerpá a když se vyčerpá, může vyhořet. A vyhořelý člověk je v pytli, že jo? Co může vyhořelý člověk pak předat dětem? Může být odstrašujícím příkladem. A já jsem pár vyhořelých učitelů zažil, že jo? Tak to je jako, ale bohužel, bohu dík, nevím, většina učitelů jsou ženy a ženy dost často jsou v naší kultuře vedeny k tomu, aby se na své hranice vyprdly a aby se prostě postarali ostatní. To je jako vlastně jako velký kulturní problém, který bychom ale měli adresovat a mluvit o něm. A ještě... Ještě proč teda se jako rodič zapojit? Já jsem vlastně jakoby můj největší, bych řekl, to, čemu já jsem se věnoval nejvíc, byla vlastně snaha říct ostatním o té škole. Protože mně přišlo vlastně před těma lety, a přijde mi to do dneška, unikátní, že ve státním systému může existovat škola, která vlastně ty děti nedebilizuje, tak jak normálně, jo? Že je tam jako nerovnají do nějakých prostě těch přihrádek a že ty děti prostě mají možnost objevit výsilné stránky, mají možnost tvořit, že jo, fakt se tam dějou jako unikátní věci typu, že sedmáci, osmáci naši si prostě vařejí, že v týmu, já nevím, pěti až sedmi dětí, vždycky je mančaft pěti až sedmi dětí na jeden týden s jedním učitelem, který vaří pro, že já nevím, 60 dalších jako děcek. A teď k tomu vaření přistupují vlastně od A do Z, že si musí všechno jako vymyslet recepty, nakoupit jídlo, získat peníze, vařej, uklízej, servírujou, jo, že se na tom naučí takových věcí. A zajímavý bylo tohleto prosadit. Jo. Prostě máme tam takovýho jako by učitele, který prosazuje tyhle ty divné věci, ale to byl takový odpor rodičů, jo, že prostě... A to, že už opravdu jsme pracovali na tom, aby rodiče se dozvěděli, co to je Montessori, že už by tam prakticky neměli být takový ty, co tam bývali ze začátku, který vlastně nerozumějí tomu, co to Montessori je, tak spousta rodičů tam bylo jako, a to budou jako týden jenom vařit? To se nebudou učit? Nebo co jako? No ale až získali tu zkušenost, tak vlastně jim došlo, co to s těma dětma dělá, jo? Jak vlastně se mění jejich jídelníček, jak vlastně i doma požadujou na jednou zeleninu, co vlastně na tom, i takový ty věci, které oni považují za učení, taková ta matematika a tohle, že vlastně na tom oni vlastně si procvičejí tu praktickou matematiku, která je vlastně jako k něčemu. Podnikání, že jo, vlastně postarat se o tu skupinu, celý management toho, jo, ten manšaft prostě dát to dokupy, no, jako neuvěřitelné věci se tam dějou. No a já tohle jako fakt chci jako tak jako sdílet, že já vlastně jako máma domškoláků, tohle je jako můj zážitek, že jako ty děti fakt chtějí vařit, jako jsou, i přesto, že vlastně moc jako neradi píšou, tak si chtějí napsat ty suroviny, které potřebují nakoupit, chtějí si tam poznamenat ten postup a vlastně dělají to úplně jako přirozeně, opravdu z té jako vnitřní motivace, bez toho, co jako já bych potřebovala, protože samozřejmě jako ne vždycky, jsem úplně jako nadšená z toho, že teďka budem vařit nějakou takovou jako věc, co si někde jako nalistoval. A tak říkám, to jo, ale musíte si to prostě připravit tak, aby pro mě to bylo jednoduchý, abych prostě to jako měl. A tak to jako fakt říct, že tohle tak krásně funguje, že prostě, že fakt vaření je tak jako hezká cesta k tomu, že ty děti se naučí jako přirozeně spoustu věcí. Jo. No, jakože to, jo, jo, jo. Že to je fakt... A vůbec ještě jeden z mých projektů se jmenuje Zpátky k jídlu. My jsme se začali všímat toho, že my Češi jsme kultura, která vlastně svoji cestu k jídlu ztratila, že většina toho, co jíme, není jídlo, ale průmyslově vyrobené potraviny, koupené někde v supermarketech, které nezřídka obletěly planetu, jsou zabalené do něčeho jako plastového a že vlastně
potřebujeme se znovu dostat k tomu skutečnému jídlu. A pokud vlastně děti, vaše si můžou vařit asi kdy chtějí, že jo, a u nás ve škole minimálně ty dva koncentrované roky, kdy vlastně se jako věnujou tomu jídlu, i když zase bohužel státní škola, hygienické zásady, málo peněz, takže oni stejně musí chodit nakupovat do supermarketu, vyhledávají různé akce a slevy, ale aspoň to, ale je tam vlastně i tenhle ten aspekt, že jídlo, když přejedete Alpy a jste někde v jižní Evropě, tak vidíte, že jídlo je středobod vlastně toho života. A jste v té Itálii, Španělsko, Francie, Portugalsko, Řecko, tak prostě to, tam je jídlo, prostě skutečné jídlo, který vlastně chutná, který vyrostlo za rohem, který si pořídíte od sedláka, který ho znáte, jo, prostě a ten život, který vlastně kolem toho jídla vzniká, je prostě úplně, jako ta kvalita je úplně o něčem jiným, než tady u nás, kdy vlastně sedneme do automobilu a jedeme někde do Kauflandu koupit si něco prostě z cibuli z Nového Zélandu, jo, nějaký tyhle ty hrůzy. Takže je tam prostě jako neuvěřitelných věcí, za který já jsem vlastně vděčnej, no, tý škole. Hrozně moc. No, mně ještě totiž vlastně přijde jako fakt krásný, že to je jako práce. Já jako když k tomu připojím jako svoji vzpomínku, tak jo. Já jsem v rámci prostě diplomky dělala jakože nějaký průzkum environmentální výchovy a jaký jsou různý metody. A došla jsem jako k nějaký prostě, nevím, anglický retorze a to bylo napsaný jako jedna z těch metod práce. A já jsem říkala, to je skvělý, oni to mají napsaný, že jako tím, že děti budou pracovat, tak vlastně se jako učí něco prostě z udržitelného života. A pak jsem jako hledala, jestli to už tady jako je, prostě jestli se to nějak jako řeší. A pak jsem tam vždycky, jako když jsem tam napsala, jsem tak psala vždycky do těch momentů. A nikoho to vlastně jako nezaujalo, že by si jako, a tak nám teda ještě řekněte víc, jak byste mohli ty děti pracovat, nebo jako to. A mně to přišlo tak skvělý, už jako na první dobrou, že ta práce je úplně nejlepší způsob, jak ty děti jako se něco naučí, že jo. Ale máme takový ten strach, je, děti budou pracovat, někdo si bude stěžovat, nebo něco takového, že jo. Tak to jako jenom jako sdílím, že mě to fakt přijde skvělý, že děti můžou pracovat a asi myslím, že i ten Montessori systém hodně mluví o tom, že na tom druhém stupni to prostě potřebují, že to jejich tělo fyzicky potřebuje, aby pracovali a že naopak ty znalosti prostě moc jako tam nedojdou do té hlavy, jakože spíš ale, to tělo. Ale děkuju, Karolíno, že přinášíte téma práce, protože v Montessori se o tom, co tam děti dělají, mluví jako o práci. To je prostě prvňáček pracuje. Nice. Jo? A on vám i řekne ten prvňáček, že jde pracovat. Ale co je podstatný, je to, že my máme zase v naší kultuře popletený dva termíny. Dvě vlastně úplně odlišní kvality, a to je práce a zaměstnání. Zaměstnání, neboli někdy říkáme hákování, je dělání něčeho, k čemu nemáte vztah, výměnou za něco zvenku. Ve školním věku výměnou za známky a vidinu povýšení, jo, že když budete šikovná, dostanete se do druhé třídy, pak do třetí, pak na střední stupeň, pak na vysoký. A vlastně tenhle ten systém, to je taky jako zdvižený prst, proč neposílat děti do toho jako systému, protože ono vás to vlastně oddělí od práce, od toho, co je naší hlubokou vnitřní potřebou. Práce je ve smyslu tvorby něčeho užitečného pro ostatní, tvorby ve smyslu sebevyjádření. Práce je vlastně způsob, jak my vyjadřujeme sebe sama. A pokud nemůžeme pracovat, nejsme schopní pracovat, odpojili nás od toho, odnaučili jsme se to, tak vlastně v nás vzniká jakási díra, pocity úzkosti, méněcennosti, a který my vlastně pak potřebujeme něčím zaplnit, zpravidla zvenku, nějakým konzumem, workoholismem, chlastem, cigaretama, já nevím čím prostě. Takže je velkým darem Montessori a vůbec jako by homeschooling je úplně jako nejvíc. Jo. Si myslím, že vy vlastně máte možnost, ty tam vlastně ani vás nenapadne, že byste jako, i když možná, jo, že taky možná je nějaký tlak nějakého venkovního testování a vy je vedete do toho, aby dělali nějaké blbosti, ale průser systému, v kterým žijeme, je to, že jsme nejenom oddělení od práce, o čem jsme teďka mluvili, jsme oddělení od sebe, což taky
vlastně škola klasická odvede pořádný kus práce na tom, že nás vlastně oddělí od našich emocí, že my vlastně nerozumíme pak tělu, že tělo nám neustále signalizuje, jestli jsme dobře nebo blbě, jestli je to pravda nebo lež, jestli s tím člověkem máme být nebo ne. A ono nás to úplně oddělí. Takže my pak vyjdeme ze školy, která nás měla vlastně jako naučit životu a vlastně jeden blbej vztah za druhým, jedno blbý rozhodnutí za druhým, jedna blbá práce za druhou, protože my vlastně neumíme poslouchat to svý tělo, který nám, ale ono nás varovalo, že to není ten správný člověk, s kterým máme jít do vztahu. To je jako šílený. Takže nás to odpojí od práce, od sebe, od ostatních, že jo, děcka v tradiční škole jsou vlastně konkurence, nesmí se opisovat, nejlepší žák, druhý nejlepší a Jeníček dneska jako byl nejlepší a tadyhle je potřeba to dotáhnout a černý puntíky a tyhle ty blbosti a oddělí nás to od přírody, že jo. My jsme zavřený, že jo, klasicky ve škole, prostě jdete někde dovnitř, do nějakého interiéru, a tam posloucháte nějakého chytrýho člověka před tabulí, zapisujete si nějaký kraviny a vlastně příroda je něco jako až potom, venku, jo, že málo kdy se děti dostanou do přírody. Takže... No, jestli můžu to, mně totiž teďka přišlo jako skvělý, že jste jako zmínil to, že se ty děti vlastně odpojí od sebe, protože oni možná jako nechtějí být v tom stavu, ve kterém je nepříjemně, potřebují to nějak minimalizovat, tak se prostě naučí nevnímat ty svoje signály toho těla, že jo, tak to mi přijde jako taková důležitá informace a třeba to pro mě bylo jako jeden jako z velkých důvodů, když jsem vnímala, že ty děti, můj syn starší chodil do školy, vybrali jsme jako podle mě skvělou školu a úplně se tam nepovedly asi ty vztahy v té třídě a necítil se dobře, ale vlastně moc tomu nerozuměl, proč se necítí dobře v těch vztazích a tím pádem to fungovalo tak, že přišel domů a ty svoje frustrace prostě tady prskal na nás, byl taky jako neúnosný a tak jsme se jako rozhodli, že to jako v tom nebudeme pokračovat. Ale přišlo mi právě hezký, že on by si asi časem zvykl, on by asi časem si zvykl prostě, jo, v tom nějakým způsobem fungovat i fungovat asi nějak pak doma, aby jsme to jako přežili. Ale vlastně to je něco, co asi jako nemůžem chtít, jo? Jakože, aby si ty děti zvykly. No ale my jsme si taky zvykli, takže oni si taky zvyknou a jedeme v tom všichni a když v tom jedeme všichni, tak je to normální a když je něco normální, tak to naše mysl vyhodnotí jako neviditelný. To je vlastně ten průser lidského společenství a zároveň vlastně i jako dar u hnutí, jehož vy jste součástí, že najednou my vidíme jinou normu, že vy děláte něco, co není normální. Mně vám přijde podstatný, Gábor Maté o tom hezky mluví, Gordon Neufeld, jak jsme jim vydali Držte si své děti, že se rodíme s dvouma vlastně konfliktníma potřebama. Potřeba autenticity, to je být v kontaktu sám se sebou, být tím, kým jsem a potřeba přijetí lidským společenstvím. A teďka, když se narodíte do společenství, který vlastně netoleruje to, kým jste, nemáte možnost se veselit a brečet a povídat si vlastně tam s kamarádem ve škole a 45 minut rovně sedět, nemůžete u toho pít, nemůžete se jít vyčurat prostě a musíte být ticho, protože mluví ten chytrý člověk před tou tabulí. No tak a pokud byste to nedělala, pokud byste teda jako byla sebou, no tak oni vás budou trestat až do té doby, než vás prostě zničej, anebo než vy prostě vypnete tu autenticitu a vyměníte ji za to přijetí. Což se stalo většině z nás, že jo, říká se tomu ochočování, že jo, indoktrinace, programování, jsou na to různý, jako výchova se tomu říká. kdy vlastně člověk vymění sebe za to přijetí. A to je vlastně, to je základ neštěstí, to je to, čemu se poslední dobou moderně říká trauma, že jo? Že se člověk vlastně odpojí od své bytostné podstaty, kde vlastně jako v autě máte kontrolky, tak celé tělo je plný kontrolek. Ale my vlastně ty kontrolky zalepíme, protože oni, když blikají, tak nás ostatní neberou, že jo? Je to prostě, ruší to ostatní, nesmíme rušit, musíme být ticho. Ticho a musíme něco dělat, pořád musíme něco dělat. To mi přijde hrozně podstatný, no, jako vazba, autenticita. Skvělý.
No a my se teď vlastně postupně dostáváme k vašim knížkám, k knížkám z People, kterou jste tak jako různě zmiňoval a mně to přijde jako skvělý. A tak můžeme třeba zkusit motivovat rodiče nebo učitele, proč třeba číst knížky Gábora Matého, když tady o tom mluví. Co by mohli těm učitelům, rodičům přinést do toho jejich jakoby vztahu k dětem anebo i do toho jako provázení těch dětí? Třeba i v těch vypjatých situacích, že jo, který jsou pro nás náročný, když děti pláčou, mají vztek a prostě nevím, co ještě dalšího. No proč číst knížky v dnešní době? Proč číst knížky o výchově v dnešní době? Možná bych jakoby si dal otázku. Na rozdíl, já nevím, možná ještě generaci naspátek, dvě generace spíš, žilo víc lidí, ne všichni, ale jakože jsme žili v takových těch širších rodinách. Babička byla někde v opatrovejš, teta byla vedle, sestřenice, bratranci. A ty modely výchovy vlastně byly zděděný. To dítě vlastně bylo v té široké rodině. Byl tam vždycky někdo, kdo byl přítomný, nevystresovaný, neunavený, kdo se tomu dítěti mohl věnovat. Byla tam smečka, ty děti byly venku. To si myslím, že jako velmi podstatný aspekt toho, že vlastně tam byla ta přirozenost, že já nevím, jestli vy jste významně mladší, ale já jsem dostával zaracha, že jo, třeba, že byl zákaz, taky mi přijde dnešní, já když si o tom povídám se svýma dětma, jo, tak a už to vlastně ani neskoušíme, říkám, hele, běžte ven, co bychom tam dělali. Jo, dneska prostě. A jsou jako u destiček. Koukají do destiček teďka. Tak za nás vlastně ta přirozenost byla venku, byla tam ta smečka a bylo vlastně snadný. Já si myslím, že člověk tenkrát nepotřeboval číst knížky, že, protože vlastně to bylo jako v té Africe do určitý míry. No a teď, jak se to vlastně jako rozpadlo do toho individualismu a každý jsme v tom svém bytě nebo baráku a který většina z nás musíme zaplatit, to znamená většina má hypotéku, to znamená většina musí někde pracovat, ve smyslu hákovat, většina už dneska nepracuje, takže by z horního patra sešla do nějakého obchodu, dílny nebo na pole, nebo prostě, jo, že musíte sednout do auta někam odjet, tak pak tam je doma ten jeden člověk, nebo ještě model samoživitelů, že jo, taky úplně jako by největší vlastně neštěstí, řekl bych. A žijeme v konzumním uspořádání, kdy vlastně se nám furt něco někde prodává, mimo jiný se nám prodávají různí gurové a rady a je toho vlastně strašně moc a konference, že jo. Prostě kupte si mě a pojďte tadyhle si poslechněte chytrýho dalšího zase pána. Tak si myslím, že ten kontext je vlastně jako mizerný, že jsme jako sami a vyčerpaný. To dítě trpí, nebo ty děcka. Je to vlastně úplně blbě. A teď my jsme zmatený, protože těch rad je strašně moc. Tenhle radí prostě chovat, tenhle radí nechat vyřvat, jo, prostě tyhle, co mám dělat teda? Sakra. A teď doktoři, že jo, prostě dětský, ty radí ještě něco úplně jiného. Tak mně přijde, že právě proto je potřeba najít si a že ty lidi jsou a je jich stále víc, takový ty lidi s tím celostním náhledem, který chápou příčiny a důsledky, který dovedou vlastně nám vysvětlit ten celek. A Gábor Maté je jeden z nich, že jo, je to prostě člověk, který dovede otevřít oči, který prostě dovede pojmenovat to, co souvisí s čím, to, co, jak důležitý je těhotenství, jak důležité je porod. Teďka v té své poslední knize, co aktuálně překládáme, mělo by to být někdy na jaře, Mýtus normálnosti, tak tam se věnuje právě porodu, těhotenství, jak důležitý je tohleto období. Mně je teďka 51 a já až vlastně, že jo, je 2022, mě je 51 a Gábor Maté tady byl v květnu, my jsme s ním byli na obědě, bavili jsme se o té jeho knížce, pak on tam měl nějaké vystoupení a já až na základě toho rozhovoru a toho vlastně teď v květnu jsem se začal zabývat vlastně svým porodem, začal jsem se vyptávat vlastně svý mamky, co se to vlastně jako dělo, protože já mám taky, mám svý závislosti, svý traumátka, spousta jako nejistot, který už spousty vlastně mám pocit, že jsem to vzdal, jo, že prostě se spíš jako
Nějak jsem si jako přijal, mám pocit, a na to, s jakýma handicapama já jsem vlastně se dostal do dospělosti, tak já jsem úplně jako v pohodě. Ale furt mám vlastně jako spoustu bolestí. A až vlastně díky tomu, až v tomhle jako pozdějším věku jsem se začal zabývat tím, co se to vlastně jako dělo. Já jsem se dozvěděl neuvěřitelné věci, jo, toho jak prostě mě jako vypáčili z té maminky, zlomili mi klíční kost, odnesli mě někde jako pryč, pak mě odvezli do nemocnice, jo, že 14 dní se byl někde jako v čudu bez mámy. Takže vlastně jako začínám víc rozumět tomu, co se mi to stalo. Do té doby jsem z toho vinil to, že mě komunistický maminky museli pracovat, takže dávali děti ještě předtím, než jim byl rok, taky dávali do jeslí, tak já jsem z toho vinil jesličky. Ale mám pocit, že to začalo už dřív. Jo, plus ještě pak jako, že maminka byla tenkrát v takovým jako temným bytě, kde byly nějaký kamínka, kde se muselo topit. Teďka vlastně se jí nedařilo jako, no, jako by zajímavý. Já myslím, že ale Tomáši, to je jako skvělý, že říkáte, že tu o tom mluvíte, protože třeba ta moje zkušenost je, že se tak jako potácíme v těch jako různých fungujících stazích a nestazích a já nevím, co, v čem všem. A dost často pak prostě ty lidé vypráví ty zážitky, že jeli do nějaký ozdravovny, že něco tohle, ale vlastně to propojení s tím, že to může mít tohleto, ten jako velký význam v tom, že nám se prostě třeba úplně nedaří ve všem a v něčem se nám opakovaně nedaří furt stejně, tak jako hezký, že to propojení tam může přijít a že ho jako můžeme slyšet, číst a mluvit o tom, protože to je strašně důležitý, protože pak vlastně můžeme jakoby aspoň možná to nemůžeme jako nacítit, ale aspoň můžeme porozumět tomu, proč se nám ty věci dějou a jako nějaká úleva přijít může. No a já si myslím, že porozumět je vlastně základ, že my vlastně nechápeme dost často, kde se to bere. My věříme v mýtus svobodné vůle. My věříme tomu, že pokud se nám daří, tak je to proto, že jsme šikovní. A pokud se nám nedaří, no tak jsme prostě debilové. Prostě tak jsme se nesnažili dost a jsme nešikovní, anebo prostě máme smůlu, anebo prostě ty naše rodiče nás blbě vychovali. Ale nechápeme, jak moc jsme součástí nějakého širšího kontextu, nějaké společnosti, která je nějak nastavená, žije nějaké hodnoty, jak moc jsme součástí nějakého kontinua, nějaký, jak velkou úlohu hrajou rodinný traumata. Já jsem se prostě narodil do rodiny, kde byl alkoholismus, domácí násilí a nějak mě to ovlivnilo. Vlastně já nevím ani, kde se to vzalo, ale žiju v tom a ovlivní to i mý děti, že jo, jako ve finále. Potkal jsem Peťku, ta je zase z nějakého jiného rodinného kontextu, kde jsou zase jiný traumata a teď porozumět tomuhle, pokud se chceme uzdravit, tak mě přijde jako číslo jedna úkol. A právě lidi, jako je Gábor Matej, jejich dost, že jo, kromě něho, tak si myslím, že nám v tom můžou pomoct a je to taky jako obrovský vděk za to, že jsou. A že se můžeme vlastně i v naší mateřštině dneska v pohodě dostat ke spoustě materiálů, který nám prostě ty oči můžou otevřít. No, ale zase na druhou stranu bacha na ty guruji, že toho jako je toho pak hromada a člověk se musí jako by zorientovat. Ale tak možná můžeme jako říct, že přece jenom člověk, když pak má tu chvíli a může se prostě vrátit k sobě a prostě tak vlastně možná to tělo mu prozradí ten no. Správný směr a to, jak to má být. I když si to přečte v knížce, tak stejně já jako věřím tomu, že to s náma zarezonuje jenom ve chvíli, kdy se to sejde. To, co jako jo. Cítíme s tím, co čteme. Takže to mi přijde takový, jako že bych se nebála číst Gábora Matoru. Souhlas, souhlas. Jo. A já možná to zkusím nějak uzavřít, aby jsme nebyli úplně strašně dlouhý. A přišlo mi, že možná skvělý uzavření našeho rozhovoru by bylo. Protože vy jste teďka vydali knížku, já si to musím přečíst, jeden odstavec denně. A mně přišlo hezký, jak jste mluvili, jako popisoval v tom, teďka nevím, jestli to byl příběhový leták, nebo jak to tam je, napsáno. Ten vlastně příběh, proč vám to přijde skvělý něco takového vydat, i přestože je to knížka, kterou si musíme napsat sami. Tak mi to přijde, jako, že by to mohlo být hezký uzavření našeho rozhovoru a i s takovým vlastně tipem, co dělat, aby nám bylo líp, aby dětem bylo líp v životě. Já se tady koukám za sebe, já si něco podám, jo, k tomu.
už to mám. Už je to dlouho. Já mám pocit, že 2015-16 jsme zvali, byli na takovém odprázdninové školy Lipnice, jmenovalo se to Jumanji. A bylo to šestidenní pro rodiče s dětmi a každý večer, takový jako hodně zážitkový, každý večer jsme se tam sešli u ohně, dostali jsme uřízlou kostku, vlastně nařezali trám a každý dostal kostku. A každý večer jsme si u toho ohně na jednu stranu té kostky měli napsat, za co jsme ten den byli vděční, nebo co se nám líbilo, co jsme zažili. A my jsme si to odvezli, tenhle ten zvyk, a začali jsme psát kostku. Jo, tady jsem vzal pár kostek. Takže jako vlastně každý večer se sejdeme. Peťka naše, ta většinou si to jako nepíše, ta to trošku bojkotuje, ale sedne si taky s náma. A zapíšeme si vlastně kostku. Přestože to píšeme do nějakých, každý má nějaký jako sešítek, tak si prostě zapíšem. Většinou mluvíme o tom, co se nám líbilo. Jo, prostě. A co jsme zažili. A pak si to řekneme. A je to možná ten rituál, který nám pomáhá v rodině držet blízkost. To je vlastně jako jedna z nejdůležitějších věcí, z kterých, když vypadneme, protože my z toho pravidelně vypadáváme, jo, že jsou v období, kdy si to píšu sám, zjistil jsem, že stačí, aby jsme 3 dny nepsali a už prostě do toho musím holky nutit, ale je to prostě pro nás a pro mě, vidím, jako by v roli táty hrozně důležitý tohleto držet. A 2019 jsme byli na nějakých cestách a narazili jsme tam právě na vlastně takovou jakoby formalizovanou kostku a říkali jsme, tyjo, tak to by bylo skvělý něco takového udělat. Tak jsme to začali vyvíjet, tady tohle byl takový jako prototyp, jsme měli s holkama, jo, to jsme si jako jednu dobu psali a teď se nám to po asi 2 letech podařilo jako konečně vyrobit s tím, že je tam míň místa, než máme normálně jako v bloku, ale je možný to psát 5 let, takže já jsem zvědavý, jestli to vlastně jako vydržíme a jaký to bude, že máte těch 365 vlastně dní a strán, můžete začít psát kdykoliv v roce a máte tam rok 2022, pod tím 3, 4, 5 a 6, no prostě 5 let. A jsem zvědavý, až to budeme psát ten 3., 4., 5. rok, jaký to vlastně jako bude. Zjistit, je, ty tady před 2 lety, a to je zajímavý, tak teďka vlastně se to trošku posunulo, že jo, tady sklízíme třešně tady a teď to je prostě o 14 dní. Takže to je taková jako pěkná věc, no. Tak, Tomáš, já moc si poděkovat. Za rozhovor, myslím, že jsme řekli spoustu věcí, které můžou rodiče i učitele inspirovat k tomu si přečíst knížky, které vydáváte, anebo se zamyslet nad tím, jak to mají sami a jak to chtějí mít a jestli to takhle chtějí mít. A já teda moc děkuju. Já taky moc děkuju, Karolíno. Tak se, mějte hezky a mám vám všem. Držme si palce. Tak já teda pozvu ostatní ještě k dalším rozhovorům a přeji krásný den.